Ahoj, tak vás vítám u dalšího dílu a ještě než půjdem do letadla, tak si vyzkouším, jaké to je být závodníkem v autě. Vlastně začalo to takovým pozváním kluků, aby se vyzkoušelo, jestli akrobatický pilot zvládne i řízení takového závodního auta. Adrenalin největší, je to nádhera, prostě je to fakt krásný sport, závidím těm klukům, že se tomu můžou věnovat, je to fakt bezvá. Nevím, jaký jsem měl čas, ale příště už prostě musím do letadla. Hrozně rád bych poděkoval lidem, kteří mi pomohli do sezony 2016 a jedním z nich je tady mistr Jonáš Petřík. Já jsem vlastně Marka připravoval a mučil jsem ho fyzicky. Dneska on mě jde mučit psychicky, protože vůbec netuším, co se v tom letadle bude dít, co se mnou bude provádět a moc se na to těším. Jdeme na to! Naprosto skvělý zážitek, naprosto neskutečný věci s tím umí. Takže já Marečkovi přeju, ať mu ta sezona vyjde a ať prostě dokáže, že je nejlepší. Musím říct, že Jonáš byl velmi statečný pasažér, ale já jsem si jistý tím, že on je vrcholový sportovec, taky akrobat, byť skáče kotrmelce na zemi jinak. Takže zvládnu vyloženě dobrý akrobatický závodní figury. 3, 4, ten krásný závodní závodní, je to na 4 doby. Ale je to bomba, ale už se mi chce vlít. No, dobrý. Jak vidíte, tak náš nádherný stroj Xtreme R 41 je připravený. Nezbývá nic jiného, než začít trénovat, poctivě trénovat na mistrovství Evropy, které bude právě zde v Moravské Třebové. Tak díky a ahoj u dalšího dílu.